Čau, podíváme se na hru Mist Survival, nebo jak se to čte. Momentálně nevím, ale... Small base... Já se jsem to hrál, tak to prošlo spoustu update na poslední doby. Do prdele. On byl živej. Ticho, fuj. Ty vole, jak on tohle vyřešit, jak on... Aaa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 
Já nevím, nevím, to jsem si teda trošičku přicpal, naseral do bod.
kolik máš života. Tohle bude na dlouho, kuchačka. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl vyhodit. Tady je crafting.
čic.
No, dobře, já to je zapomněl. No, dobře, no, no, no. Uvidíme teda, jak to... Dopadne ještě. S náma. Nic nebylo. Na porad mojej klimatizacji. Momentálně nevím, co bych tady teda psal, ale... Ale je těch barák tady podstatně. Kolik to, že? V tom autě byly plechovky.
Tak ty mám si base. Se dalo. Dalo. Takže dvojka, jednička, hating, sníme to, trojka, jednička, z toho se mu povolu všechno učit od začátku, protože už. Saving. Jo, tak momentálně tady na tu ukázku z této hry stačí v mém podání. A viděli bychom se asi v nějakým dalším třeba díle nebo tak. Napište do komentářů, jestli by vás to zajímalo nebo ne. A nevím, uvidíme, takže mějte se pěkně. Čau a pokud se vám moje videa líbí, dejte odběr, dejte like. Je to jenom na vás. Čau.